Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího videa ze hry Days Gone. A dnes se vrhneme na další questy, ale chtěl jsem jít tady vymlátit tady ten kemp, ale zavolala mě ta krová, že si máme jít s ním pokecat, tak si s ním jdeme pokecat a uvidíme, co nám řekne báby. To je nějaká mapa, ukaž to. Hey, Tuck. So, am I on your trust list or no? Tak co potřebuješ, báby? Co potřebuješ, báby? You ever ride with a drifter, scars all over his face, carries a tire iron, goes by the name of Limbo? Don't know him. He came into camp yesterday to turn in some bounties, have a few drinks. Ah, yeah. Seems like he didn't leave until early this morning. Well, Tuck, I don't run security here, so why don't you just tell Alki about that? He beat a man, Deke, and a woman, to death. Bowman and Hewitt. Her face was so smashed in, you couldn't tell it was her. Hewitt, Maria, right? Jesus. This asshole, Limbo, he's a local. Alki says they've set up shop at the old Forest Service watchtower on the east slope of Three Finger Jack. Yep, I know where it is, and, I'll handle it. I thought you might. Dobře, takže máme první, takže ta krová nám dala quest. Jo. Dobře. Ale my předtím ještě pojedeme hezky pěkně tady na... Hezky pěkně tady k tomu táboru nepřátelskému. Tak. Tam k němu půjdu potom. You're for your bike? Tak se, ano. Hey, what's up? Ano, přišel jsem si pro svou motorku, jinak bych tady snad ani nebyl, ne? Mě nenapadlo, kámo, nebo co? Kudy se odsaď teď vyjíždělo? Kudy, ne? Jo. Na zdar, ženská, měj se. Já se jedu hezky podívat. Kde pak je ten sápek, který ho máme kuchnout. Nebo spíš... ten tábor. Jo, tady jsem vymlátil, zapomněl jsem říct, že tady jsem vymlátil ty hnízda, ty tři. Takže zatím máme všechny ty hnízda vymlácený. Zatím nám chybí jenom tady to městečko vymlátit. Tam ještě dost hnízd. O. Deer crossing. Zvěř na ulici, věci se některé věci se nemění. Aha. A taky jsem si vyměnil kuš a u Alkaje jsem si koupil tady tu ostřelovačku. Jsou to vlastně ta nová pistolka a tady ta ostřelovačka jsou zatím dvě jediné zbraně, co nám Alkaje dává. Ještě nemáme moc velký body důvěry, no. Jsem tady. Jo, mají tam zase snajpera nějakého, vidím ho tam normálně. Tak já půjdu zezadu na toho snajpera, asi normálně prvně. Na něj tady vlítnu. On bude někde tady nahoře. Tamhle je, už ho vidím. Tak počkat, já si vezmu taky snajperku a také budu vás střelovat asi z vrcha. Až se jim tady to snajpera. Kámo. On čumí na mě, to je zlý. O co tam asi otáčí, bych řekl. Kdybych chtěl... Joha, tu se nedá jít tam, jo. To je docela blbý. Tak počkat, tady mám kámen, tady mám kámen. Tu máš kámen. Kde je, kam se čumí teď ten sniper? Nejlepší by bylo, kdybych mohl... Jenže nemůžu. Já mám tlumič na pistolku a tou ještě trefím to snajpera tou pistolkou do hlavy, tak budu mega dobrý. To je mega dobrý, jak povídám. Je šance, že se trefím jednak u milion. I gotta clear the camp.
No, tak a je to tady. Tak pojď sem, Borka. Stane ženský hlavu. No, ten to dostal, ale nemá hlavu. To taky nedostala hlavu. Toto se musel trefit. Dobře, dáme další. Toto. Má. Mně to moc nejde s tou sniperkou, ale rozhodně. Nejde s tou kuší. Tak dobře. Tak jdeme klasicky na tady tohleto, co jsme mám celou dobu. Dobře, trefa. 3 z 15, jo. Tady ten cápek to ještě nezdává. Tak, ten už je mrtvý, dobrý. Vaši, vy to nevzdáváte, že? Mrtvej. Byl aspoň tam ten mrtvej. To posledních 5 nábojů. Dobrý. Co to? Dopr... No tak to ne. Se mě nezabije takovej chuj. Ježiš, odmontujte tlumič, stejně už je k prdu. Ono mě šel s brokovnicou normálně, to si snad děláš srandu, ne? No to celý oběhnul určitě, ty jo, žádná mě z broku, to si snad děláš srandu. Já musím mít níž, tady do vody půjdu. To si snad děláš srandu, ne? Ach jo. No to ne, to ne. To ne. To je fakt jako bída. Aspoň, že mě to respawnlo tady, ty jo. Takže tady je munice, to se bude hodit, asi to bude všud. A si ho pak můžu rovnou nabrat. No, je jich tady docela dost, no, jako o tom žádná. Zkusím na tomu sniperovi hlavu hnedka, jestli to bude. Odsaď, trefit hlavu. Je moc daleko, no, ještě ten sniper. Nikdo z nich neuteče, díku, to ti přísahám normálně. Ano, hej, ano, heju. Hezký, dostal. There we go. Ten, to nebyla hlava? Tohle byla hlava. Tak kde jste oši jako? Kde jste oši? Tamhle po mně. Nikoho ale nevidím. Tamhle je jeden. Co to? Odkaď. Vždycky, když zamířím, tak jsou najednou všichni schovaný, to je zajímavé. Zase, tyjo. Tamhle už nejsou, nebo co? Že o mě obíhají, tyjo, určitě mě obíhají. Ten dostal hlavu. Franto! Ta to dostala. Ta, nebo, asi to byl chlap, když řve jak chlap, tyjo. Odkaď! Je zase ten cápek s tou brokou, jo. To kolik jich tady je narvaných, tyjo. Tak, další. 6 z 15 mrtvejch. Tak. Já si jdu pro tu monicu do... Nebo, počkej. Sterilizátor. Přeby si to, honem, přeby si to, tak. Honem to má tady u policejnímu autu. Jsou ty náboje. Beru je. Dobrý. Tak. Ale mám další 3 náboje do odstřelovačky a tady do toho taky. Tak jdem. Jo, jasně, oni tady mají zabarikádovaný, oni nejsou úplně blbí. Asi nejspíš. Tak oši, kde jste? To ne, to ne. To se nestalo, ta pasta předtím nebyla.
hlavně se skrč díku, prosím tě. Já bych si chtěl vzít AKčko místo ty ostřelovačky takový ty, co mám. Ši, kde jste? Přesně s něho donesl, díky kámo. Nech mě bej, kámo. Ty že ho pokryješ, když je mrtvej. Jarko, tohle se bude hodit, díky Oši. Jsou nahoře další. Jo jo. Do prčic, tyjo, kolik jich tam je. Asi tak milion jich tam je, ne? Ten dostal hlavu hezkou. Do prčic! Už jich bylo tak málo, tyjo, to snad ne. Tak málo už jich bylo, do háje. Teď se mě tak vedlo, dobře. Tak nic, jdeme na to znova. Teď už se to povede, tyjo, vám povídám. Hlavně je ten sniper, ten dá vždycky nejvíc damage, nejvíc damage. Lehni. A zůstaň ležet, dělej. Nabito a odjištěno, tyjo. Tamhle capek s nějakou něco. Odkaď! Tamhle odsaď, už ho vidím. Tak, hlava. Sky. Tomu bych hlavu ne... Co? Hlava další, hezky, tak, nějaký další had, co mě chce zabít. Toto, dělej, tady před tebou ženská, jo. S brokovnicou ještě k tomu, nebo co to měla. To máš, mám poslední náboj do sniperky, tak to přebyto. Jo, oni tam mají taky snipu asi nějakou další, nebo nevím. Tam nedostřeli, možná proto se mi nezabil, když jsem tam střelil. Tak, další hlava. Dělej. Vyber ju. Molotovův koktejl. Tak a teď běž. Tyku, běž. Voda tě... Co? Ještě vlka? Tak to snad kecáš, ne tyjo? To si snad děláš srandu! Horší už to tady bejt nemůže, ne? To si snad děláš srandu! Dělej, přebito! Přebito, Kriste, pane! Jo, to si ven, no, tohleto. Vezmu si to až na koncu. Vezmu si ještě tohleto. Protože do toho teď nemám náboje, do toho AKčka. Tady jich bude zase jak mraku, ne? No jasně, že jich je tady zase jak mraku. Do prčic teda. Nějaký těžkohoděnec nebo něco, tyjo. Co to? A už to dostal. Hezky, už to taky má za sebou. Tak, ten už je taky tuhej. Už bývá jenom 6. Kde jste výchujové? To mě povídej, že ta nedostala hlavu, tyjo. To mě povídej. Vylezte, vy srabi. Heal. Tak a oběhni to, dělej, oběhni. Tak, dobře. No, dobrý, mrtvej. Tak. Mrtvej. Kde je vás zbytek? Kde vás je zbytek? Uši.
Taky ostřelovat zase, ty jo. To už dva zbývají, ty mě snad už nezabijou, nedoufám. Jo, poslední náboj do tohohle, ty jo. Já můžu jenom doufat asi, to je jediný, co teďka mě jako... Ne, to neodvírej teďka, ne, jsi blázen. Podle mě fakt půjde někdo vevnitř tady, někde. Někde tady někdo. Mají to být 15, takže už jenom jeden zbývá někde. O munice. Se hodí mega moc. Okay. Tak, super. Nabito. Tohle si taky nabí. Dobře, tak, tohle je nabitý. Co je tady? O! Oh. Flaška. To jsem potřeboval, jo. Ne ten had, jo, kde je? Tyjo, kde je? Tyjo, to jsem blázen. Zkusím vystřelit. A, už o mě, jo, on je tady nahoře. Tak po centy chuju jeden. Kde jsi schovanej? Tady? Kde seš? Je on ve vodě, ty. Tak, tábor je čistý. Je to tam, konečně, ty. No sláva. Bunker, jo, do něj hned vlezu, jen co si tady od někoho půjčím to AKčko. Tady je. Tak, super. Ježíš, ne. Na to zapomeň. Žádný radio, to je to tvoje hnusný rádio, poslouchat nebudu. O, brožurka, východy, prameno Hot Springs. Bunker, bunker, kde by mohli mít bunker? V nějakým baráku určitě, ale kde, nebo? Tady na tom to nevypadá, že by byl bunker. Bunker, bunker. Když možná, že by byl tady zepředu. Jo, díky. Není, ale je tady spousta lootu ještě, tyjo, tak. Tak ukažte to, tady, jo, tady. V nich jsem nechal looty, no. To je jasný. Ty, ale kde by tady byl bunkr? Snad ne. Ty, já tady najdu ani bunkr, jo. Bunkr. A Deacon říká, že tady bunkr je. Po minulý zkušenosti byl bunkr v baráku. To ale kde by tady? Já normálně nevím. Vlastně teď ještě spadnu dolů a zase umřu, ne? Jasně, to už úplně to vidím. Je to poslední, co teď potřebuju tady natáhnout dva čkory. Tady není přece nikde žádný bunkr. No, tady je jenom nahoře nějaký kryt. Zkoumejte bunkr, ale tady žádný není nikde. Tady. Hej, tyjo, kde by tady mohl být bunkr? Zatím otevřu tu auto. Ani ten můj instinkt mě jako nic se nevidí nikde, žádný bunkr jako. Bunkr. Bunkr, bunkr. Bude to třeba tady někde nahoře? Tady u toho snipera? Ty jo. Jenom se právě tady. Tady zatím vypadá, že nic není. Tady. Jej! Ňamka! Jdeme zpátky, Diku. Podle mě jeden z nich ještě bude živej a chytne mě, takže jdeme zpátky. Tak já půjdu... Jo, moment. Já jsem jenom Yoda. Na mě tam možná zavede ta značka.
Tady je jenom kruh, ve kterém mám ten bunker hledat. Jo. Možná tady fakt, tady, že by byl. To už je mimo hledací zónu. Teď budu tady. Většinou to bývá blízko u baráku, ty jo, to mě povídej, že. Tady to bude někde jinde. Bunker. Tady jsem ještě furt v červený zóně, takže tady ještě furt ten bunker někde může být. Tady? No sláva! Toto trvalo. Tak se mrkneme, co pak to tady máme. Takže tam bude nějaký dobrý loot, když už nic teda. Jo, ale hlavně je tady tma tmoucí. Musí se nechat, že tady ta údržba je fakt bídná. Co pak to tady máme? Mapa, poznámky. Hotovo? No sláva. O, koktejl výdrže. Recept na výrobu. Jo, postýlka je tady. Trezor je tady. O, nový bod dovedností. Boj na dálku, co pak to tady mám? Krycí palba. Snižuje od... Vylepšuje uvo... Tak, co je tady? Jo, to bych mohl si dát. Jo, tak. Jo, dobrý. Tak, super. Takže břík, jdeme zpátky nahoru. Tak, a teď pojedeme... najít toho Limba, nebo jak se jmenuje. Jo, takhle ono nám to, a i ta mapa asi odhalila tady ten, kde jsou ty hnízda, a jo, takhle. Co je tady? Jo, najděte Limba, a jo, to je ono. Tak moment, já se rychle přesunu. Motorka je příliš daleko. Já už k ní běžím. Přesunu se do toho kempu, nakoupím munici, vezmu si benzín, nebo dokoupím benzín a to a pojedeme dále. Tak, teď ten kemp mě teda zabral docela dlouho. Myslím na 3 pokusy, jo, to bylo něco jako. Bylo jich tady hodně, no, docela, no. Tak, jsem tady. Rychlý přesouvání už je možný, nebo není možný, nebo jak to bude. Už je možný, děkuju. Tak. Do Hot Springs. Jsme tady, here we go. Ještě zajedu do toho kempu pro tu munici teda. Ženská, tyjo, to už můžeš ty dveře vody vyrát, když už jsem tady. Snad není možný, tyjo. Tak, nazdar, kámo. Hey, how's it going? Tak, díky. Ježiš. Ach, je. No jo, tohle je pracovní tábor, no. Tady prostě pokud nemakáš, tak tě bio. Nazdar, Alkaj. Prosím tě, dej mě munici. Děkuju. What else can I do for you? Nic, jenom mě dej tu munici a hned tě pust. A hned jdu odsaď. Tlumič na pistoli, ten si vyjem to a vezmu se i tlumič na primární zbraně. Okay, sure. Je, takže to není na tohle, to je na tohle. Tlumič do AKčka. Oho, tak jo. Dobře, tak to. Já jedu za Limbem. Mám nahánět Limba. No tak a odvírej to už, tyjo, ne? To je strašný, tyjo. Já tady čekám půl dna, než oni bude vřet ty dveře, tyjo. No jo, no. Jedem. Přijdej. Ne! Fakt ne. Páhni. Ty rádio, Niko. Poslouchat to, jo, rádio non-stop je fakt úžasný.
fakt úžasný poslouchat jeho rádio non-stop. To bychom měli ještě stihnout dneska udělat tady to, najít toho Limba. Co má prej tetování? Ne, tetování nebo jízvy, teď si nejsem jistý, říkal myslím jízvy. Přes celý obličej. Tak uvidíme. Stejně ho zastřelím, přímo na to jedno. Sniper ambush, goddammit. Dopryč, tyjo. Kde je ten ostřelovač? Tamhle je, už ho vidím. Kámo, já mám taky snipu. Tak pojď. Akorát se bojím, že ta moje na tebe nedostřelí. Ha, dostřelí. Co? Ripři? Ripeři? Stuš, kámo. Ripery nájdem. Bum. Bum. Co to je tvůj krumpáč, jo? Ne, další Ripper? Dopry, Joši! Tohle je doslova přepadení. A tady tu zbraň, co tady ten Ripper má v ruce, je tak dobrá zbraň hodně. Nechte to! Joši! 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 Nedáváte mě na vyvarnout? No vidíte, Joši, jak najednou můžeme být rozumní. No, najednou jsme rozumní, co Joši? Tak já potřebuji tady tu zbraň, to je strašně dobrá zbraň. Je tady perská čepel, je strašně dobrá zbraň. Tak sedáme. To, no, docela mě ji jako dali, docela ji dali zabrat ty motorce, no. No, ona má strašně, já ji musím tu opravit, jinak nepojedu. Má 6%, skoro nejede. No, dobrý. Let's go. Ještě mě zbyla i skrep nějaký, tak je to dobrý. Tak jedem. No, hned to jede rychleji. Doufám, že v tom táboře toho Limba, nebo jak se jmenuje, tam nebude milion lidí. Bylo nepříjemné docela. Síle lovu. Jasnička. Tak, už zastavuju. Tak, a jdeme. Namontuju tlumič na pistolu. Zkusím sem. Zkusím se mu tato celka. Vypadá jako leprikon, aha, jo. Aha. St. John out. Tak, máš to. Trvá zbytek, co? To je všechno. To je zbytek, co? A teďka kalacha, s tím to jde všechno mnohem líp teda, jakože. Tak pojďte, Oši. Nabito, ne? Když máš vybito, tak logicky. Oni mě chcou obejít, to jsou. Na tohle zapomeňte, Oši, jako. Je to nějaký těžkoněnec, ne? Nebo něco takového. Takže jdeme zase na pistolku, jo. Ne, dělej, klikni si, dělej. Dělej! Dělej, tak. Vylez, ženská. Dělej! Dobrý. Je tu někdo ještě? Co pak to tady máme? Hadr. Ještě někdo naživu? No je pá, to, že už nikdo nedejchá. Tak je to dobré, no. Tak, ale já jsem tady kvůli tady tomu sápkovi. Limbova montážní páka, výborně.
Nemáte tady náhodou nějaký jako... hezký jako... Ne! Oši! Se mně nelíbí moc zrovna. Co to? Do prčic! Zdráme! A tady to kašlu, tady se vůbec nemusím pejt u toho. Tamhle je motorka. Pěš. Tak. Ale jedno tam vystřelím. Ještě to minu. Hoši. Tak, nechte mě, hoši. Budeme kamarádi. Tak prej nebudeme. Zabil jsem vám kamuša, ale to je jedno. Naschledanou. Užijte si to tady. Mějte se. Já si zajedu hezky tady za takovou a odevzdám ji pěkně svou. Pěkně. Hele, zvířata další. Odevzdám ji tu páku montážní. A to je asi ta páka, kterou jako rozmlátil ty dvě osoby. Bude ono, a proto ji asi chtěla. Bude ono. Já jsem se právě ze začátku bál, že jsem ho neměl zabít a měl jsem to jenom čornou. Já jsem ho zabil, takže to bude hodně špatné. Jsem si říkal jako docela. Tak jako jsem na silnici. Na silnici se vždycky jede mnohem líp. Po tady tom písečku. Ale už budeme v tom kempu, tak to je dobrý. Už tam budem. Jo, tady už je ten kemp, tam už je ten most. Je to akorát, dojel jsem sem akorát včas, to je dobré. Takže. Ne, brzdi! Dobrý, to tak, to se to ubrzdí. Jo, to jsem zase já, víme. Nazdár. Tak, doplní palivo. Toto. Hele, kamo. Už ho zase mlátíš. Že já ti fláknu. Já bych ti tak rád fláknul, kámo. Ale nemůžu, protože tady ta šimská mě nejde. Bábi, nazdar. Ty máš tu montážní páku. A ne, mrtvej. Nice work. Deke, you're always the one person I can count on to get things done. You know. I have no idea where you and Boozer rode off to, but it's good to see you. Well, we're around, Tuck, and if you need anything, you know how to reach me. Go see Alkai. I'll update your credits. Jo, takhle. Jo, děkuju, bábi. Co jsi to udělal? O, co to je za příběh? Navštiv ten náhrobek, sir. A jo, to je tohle. Takže tady máme zamoření a potom ten náhrobek. Tak je to asi jasný, co budeme dělat v příštím díle. V příštím díle se vypravíme na ten její náhrobek, podíváme se, jak to tam vypadá asi, nebo co tam přesně budeme dělat, jako netuším. Nazdar, kámo. Furt stejný, já potřebuji minimálně level 2. Tady to bych si strašně ráda vzal, tady ten samopal. A potom aj tohle to bych si vzal, ale to až na trojce. Potřebuji minimálně druhý ti povídám. Thanks. Jo, děkuju, tady to si vezmu, díky. Tady to si taky vezmu, díky, měj se. Čau, Alkai. Jo, měj se. No nic. Takže tady to asi dneska končíme a v příštím díle půjdeme dál pokračovat v příběhové linii a půjdeme se podívat na ten náhrobek Tisáry. Takže, čau lidi.